To není země, to je zahrádka. Máš volno? To je dobrá motivačka. Stan druhýho? Ano. Kunda? Je vyřešený, vole. Poslední, vole. Honzo, potom k Černisovi a Ivanovi. Ty vole, Láňa. Ty vole! Ty vole, osmej turnaj tady, ty vole, zase mistr, ty vole. Pane pořadateli, já dřív než přijdou ty lži, kdo tady vyhrál turnaj? Nevím, tady je prezident závodu. Nebyli tak připravený. No turnaj byl snad podle už manšaftu, jak byl zvolený, bylo jasné vítězství. Vyhrál tam, to. Takže se nemuselo vůbec hrát teda? Jako já bych řekl, že se muselo hrát pro nějakou tu asi úctu k těm narozeninám. No. A ruce nahoru! No vidíte, hned se tady cítíme perfektně. Sobě mami plné ropy a aby tu tři sestry dlouho zanechaly stopy. Stopy, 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 stopy.